Představujeme vám návleky na prsty TouchGear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty, Do tkaniny nebyl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální slevovou akci, kde můžete ušetřit 30 z ceny hloubínského Battle Passu. Stačí si klejnout slevový kupon v AppGallery, otevřít hru a koupit Battle Pass. Kupon se pak automaticky aktivuje. Akce trvá až do 15. října. Pokud by vám něco nebylo jasné, navštivte support Discord v popisu videa, kde vám rádi pomůžou. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. A já jsem se dovítám vás u dalšího videa, no a jelikož je tady další pátek, tak se po zase nějaký době podíváme na shop a řeknu vám, co se tam objevilo, neobjevilo, co se vyplatí, nevyplatí a nebudem to asi dál protahovat a jdeme rovnou na to. Takže máme tady uh, hellowínský bedničky, hellowínský, uh, balíčky, uh, Každý, každý, rok jsou uh, beníčky, z kterých dropují takový ty naprosto postižen tanky, vysmeštraný hlátor, lika na takovýhle podobný blbosti a tady ty tanky, uh, respektive tady ty bedničky nejsou výjimkou a přesně tady ty tanky z nich padají. Takže opět nějaká šance získat například Nihlátora, například Drákulu, například Smešra, Jo, nevím, jestli tady ty tanky, jako jestli o ně opravdu stojíte, o tady ty stroje, tak si myslím, máte možná jako nějaký problém. Ne, stranda. Uh, takhle. Já jsem člověk, co tady ty vymyšlen, tanky hlouvínský nemá rád, uh, už jenom z toho principu, že prostě kdo to kdy viděl. Plus annihilátor a Smasher jsou naprosto broken, rozbitý blbosti, který by v týře vůbec být neměli. Každopádně určitě se najde někdo, kdo si bude chtít rozšířit svoji sbírku. No a právě pro tady to jsou uh, ty bedničky. Padají tam teda ty uh, vymyšlené tanky, padají tam goldy, uh, pozadí jedno helsingovský, uh, druhý drákulovský. Uh, takhle vypadá ten a takhle vypadá ten Helsing. Uh, check. Padají tam uh, attachmenty, uh, padají tam legendárky na Drákulu, na Helsinga a na Likana. A pak jsou tady ty avatary. Captain Roman, eh, Nějaký prostě avatary s nějakýma lidma. <laughs> Actually, vůbec nevím, co to je. Eh, ale je to tady. Eh, máme tady několik, samozřejmě, bedniček. Eh, od 3 doláčů po 90 doláčů, kde máte 45 těch beden. Max value. Proděláš, když nekoupíš. Jo, klasiky. Takže eh, to záleží asi jenom a pouze na vás. Já asi jediné, co vám řeknu k tady těm bedničkám, je, že to je waste peněz. Eh, a jdeme rovnou dál. <coughs> Máme tady uh, bedničky, respektive klíče na bedničky na Bobjecta, uh, aK objekta 2684. Uh, mám takový pocit, že tady těch beden nepadá jenom Bobject, je spadají i certifikáty na uh, OPVZ to, na E25, na 752, což je actually dobrý tank a na revko. A tady ty bedničky fungují tím stylem, že hrajete bitvy a dostáváte bedny za odehraný bitvy, ale ty jsou zamčený. Abyste odemkli bednu, potřebujete koupit klíče. A pak prostě doufáte ve štěstí. A takže opět, asi nemůžu doporučit, protože prostě budete házet peníze takhle do kanálu. Samozřejmě můžete mít štěstí, může vám padnout třeba ta desítka rovnou okamžitě, ale to štěstí je hrozně, je tam velmi malý procent, to můžeme se tady podívat, když se rozklikneme tu bednu what's inside a tady info, tak uvidíme procenta, 3% drop chance na, na Bob Jinak potřebujete vždycky 100 certifikátů na daný tank, abyste si ho odemkli. Tak, to by byly tady ty bedničky. Desítka. Máme tady opět desítku, i tady ten týden máme v shopu desítku a tenhle týden, nebo tady to dvoutýdenní, většinou jsou ty desítky Uh, dva týdny v shopu, tak je uh, objekt 2.6.8, něco pro Jiříčka, že ano. má uh, velmi zajímavý desítkový uh, heavy metko, je to klasifikovaný jako hevina, jako ruská hevina, vychází to v podstatě z i 7 jak už můžeme vidět, ovšem nemáte v podstatě žádný armor, na druhou stranu máte velmi dobrou pohyblivost a máte velmi dobrý díl s velkým DPMkem. Skvělý stroj, uh, pokud jste hráč třeba medek, můžu doporučit. Uh, nekupujte si ten stroj s tím, že ty koupím si rychlejší IS7. Není to IS7. A opravdu ten armor nemáte. I devítky nemají absolutně žádný problém vás probít kamkoliv napředek. Ta věž dokáže něco obamcovat, ale i tak je to velmi papírový stroj a rozhodně se nehraje na pancíř. Uh, využíváte ty pohyblivosti, využíváte toho DPM, tý 420 Alfy a reálně to hrajete jako metko třeba uh, s vašimi středníma tankama. Ale je to velmi zajímavý stroj, v balíčku za 25 000 goldů, tank, Uh, legendárka, nějaký bedničky, dýňový avatar a 35 násobku, ještě nějaký příkaz, why not? Uh, poměrce poměr se na výkon se myslím, že docela v pohodě. Obě husy, uh, 7,5 tisíce goldů, AK, M6A2E1, uh, 7 a 8 EXP. Mm, ta osmička není úplně špatný stroj, má to díl z té 34 osmičkový americký, máte dobrý armor na vrchním plátu, máte dobrý armor na věži, ultra papírový boky, ty boky jsou tak papírový, že tam jdete párat i hečkama. Um, asi je to hodně uh, subjektivní, se třeba nevím, máte rádi americký haldown tanky, e, pokud jste třeba ale metkař, tak vás tady tanky asi neuspokojí. E, najdete samozřejmě videa na tady stroje. Za 7,5 tisíce goldů, dva tanky, poměr výkon asi docela v pohodě, ale najdete lepší tanky, e, lepší heviny daného týru e, mezi prémiákama, takže asi toliko k tomu. E, bedničky na toho M4 johana na ně bylo videjko, pár dní zpátky, a doporučil jsem se podívat, pokud jste neviděli, nebudem se tím nějak moc zabývat. Bedničky, kde, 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 jich potřebujete 30 na toho Joha, aby vám dropl. můžou vám padnout i goldy, legendárka nebo nějaký pěkný vysoký násobky. A, takže opět je to velmi subjektivní a záleží na vás, co zrovna potřebujete. Je 6 Legend ve dvou bundlech, jeden za 12 doláčů, jeden za 5500 tisíce goldů. Tady ten balíček, říkám, na je je Warfit. Tady ten je bundle jako worth it, protože je 6 Není vůbec špatný stroj. Uh, jsou mnohem lepší tanky, ale pokud potká. Takhle, já si myslím, že proti těm jako opičkám z toho ruského serveru by le... reálně jako IS6 mohla být docela uh, validní pick. Za tu cenu máte k tomu ještě 30-dní prémium, attachment, legendárku, avatar, pětinásobky, je tam to hodně. A uh, můžete si vybrat vlastně, jakou měnou chcete platit, uh, jestli Goldama nebo Kešima, jestli nemáte uh, Goldy na účtě. Tenhle ten balíček, pokud chcete, třeba pokud jste začátečník, chcete nějaký třeba první osmičkový prémiák, nebo jenom něco takového, jako co vydrží třeba na nějaký pletuní s kámošema, e, šestka v zásadě asi proč ne. Máte dvě děla, máte e, dělo s DPMkem, ale bez penetrace, e, pak máte druhý dílo s menším DPMkem, s větší penetrací a s heatovejma goldama, e, ale to pravděpodobně většina z vás ví. Takže je i dost variabilní, můžete si hrát, jaký díl s vám zrovna hodí víc. A doporučuju se naučit mířit na spoty a hrát to loupé dílo s tím DPMkem. Fakt to funguje. Podívejte se na můj hlavní účet na Statis IS6 Fearless, kde jsem hrál DPMkový dílo a jak krásně to šlo. Uh, 10 000 goldů, uh, Little Mission a E75 TS. Mm. Poměr cena výkon v zásadě asi proč ne, ale ten Lidl Mission, já nevím, ten tank je takovej mým v podstatě, není jako, máte armor, samozřejmě máte armor, máte uh, velkou alfu na děle, ale... Já nemůžu tenhle ten stroj doporučit, je, je, není to něco, co bych hrál, rozhodně bych si ten stroj sám nekoupil. Na druhou stranu s 75 TS je zajímavá osmičková hevina, máte 8 stupňů trakeca, máte 10 stupňů deprese. Máte 310 uh, alfu, docela pěkný DPM, docela OK pohyblivost a uh, TS fakt není vůbec špatný stroj. Pokud ten bundle budete kupovat, tak ho spíš kupujte kvůli tomu TS, -ku, ne kvůli uh, tomu Lidl Máte tam nějaký uh, kamufláž legendárku Na tu 75 -ku. Máte tady Vilzna uh, A nějaký zase pětinásobky Klasicky uh, TD kontejnery Bedničky z kterých padají TDčka A případně nějaký certifikáty mm, no, Zase prostě jestli chcete jako gamblet Prosím gamblete se já vám to doporučovat nebudu uh, A pak je tady poslední Takový je ten klasický Každotýdenní low tier bundle Kde máte za levnou částku Nějaký low tier premiák Výhodou nebo spíš kolektor Výhodou, vel, velikou výhodou tady toho bundle je, že stojí 4 doláče, což je cca stovečka, ale tady ten Sherman jde prodat za 2,5 tisíce goldů, tudíž doporučuju, pokud potřebujete nějaký goldy za levno, doporučuju koupit tenhle balíček, můžete si odjezdit ty pětinásobky, uh, dokonce to se to platí na všechny tanky, takže to nepotřebujete vejistit vůbec na toho Shermana, uh, koupíte balíček a máte pětinásobky avatar a tank, který můžete hrát a prodat za 2,5 tisíce goldů a kdykoliv vrátit což si myslím, že je asi docela uh, v pohodě value. A pak tady jsou nějaký balíčky s goldama a s pětinásobkama, zase záleží na vás, jestli potřebujete třeba rychle x nebo nějaký goldy, uh, velmi subjektivní, uh, většina tanků, o kterých jsem se teďka bavil, tak jdou i separátně, uh, 75 TS za 6,5 tisíce goldů, to bych docela asi bral, Lidl Mission za 5000 tisíc goldů, taky není moc, ale ten tank prostě není, není moc dobrý. Uh, sedmička 4 mm, nevím to, když už, když už, tak si spíš připlatit Lítio na tu osmičkovou. Uh, ale je docela velký rozdíl v goldech, je 7,5 tisíce goldů rozdíl mezi tím stokovým a tím topovým bundlem, tý 2.6.0. A pokud chcete jenom basic tank, uh, jenom se stáním v garáži 7,5 tisíce goldů, jestli chcete všechny ty věci navíc 25 tisíc goldů, taky to je na vás. samozřejmě více vyplatí ten za těch 25, protože tady máte bedničky, z kterých vám můžou padnout třeba jako další certifikát, nebo 100 000 fríček, nebo půl míče, 100 000 goldů, nebo půl míče fríček. tady ten nevýhodnější. Ale pokud vám prostě chybí goldy, tak tady tím balíčkem samozřejmě neuděláte taky žádnou chybu. Obnovili se nám po docela dlouhý době balíčky v tady té e-sport sekci, kde nově máme Štejra Waffenträgera, což je Téldečko se sedmičkový zásobníkový plně otočná věž. Zásobník na 3 rány. 220 alfa je to velmi zajímavý stroj. Za 12 000 turnaj pointů. Ty turnajpointy získáváte tím, že hrajete turnaje anebo rankedy na ve vyšších divizích. Kde potom farmíte za každou bitvu, nebo za každý ven nějaké množství těch tokenů, anebo právě za turnaje. A pak si můžete v podstatě zadarmo klejnout, buď tady to štejra s nějakýma věcma nebo Toga, to nevím reálně, kdo by dělal. Uh, no a reálně tady je tady ta bednička s tou kamufláží kde uh, může padnout tank a nějaký třeba starý ranket kamu takže, ale můžete být docela laky. a pak, pak tady nějaký prémko boostery uh, no bedničky s těma kamuflážema na tanky to už taky záleží hodně, hodně, hodně na vás no tak klasicky si otevřeme tady týdenní bedničky uvidíme si, budeme mít nějaký surprise drop mm, ne, nebudeme mít surprise drop nevadí, nevadí No a to je asi všechno. Tady v této spodní sekci už jsou zase jenom bedny, bedny a nebo klíče na bedny. Takže, uh, takže tak. Shop pro tenhle ten týden. Docela zajímavý. Jsou tam zajímavý tanky, jsou tam tanky za pěkný peníze, obzvláště bych asi zapřemýšlel, reálně bych asi fakt zapřemýšlel, pokud nemáte nad tou 2.6.0, uh, vůbec bych se nebál uh, třeba ty IS-6, pokud uh, vysloveně nemáte třeba nějaký osmičkový jak samozřejmě pokud máte jako plnou prde osmičkových premiáků, tak nepotřebujete kupovat i is šestku. je to úplně zbytečný, ale pokud nemáte žádný takovýhle třeba high premiák, můžu doporučit, to TSK taky není špatný a, a ta osmičková husa se taky dá, ta sedmička nic moc, ale ta osmička se dá, takže tak. Můžete mi do komentářů napsat, co se vám líbí tady ten týden, případně co jste koupili, za co jste schopni utratit uh, svoje goldy. No a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Děkuji moc která, že jste koukali, budu moc krát za palec nahoru, za odběr a v popisu jsou všechny potřebné odkazy, jak na náš komunitní Discord server, tak na všechny moje socials, tak na můj e-shop touchgit.cz. Děkuji moc a my se vidíme u dalšího videa. Zatím ahoj.